Sexta. Tak mám rozvrh, ale jestli ti hodím, mám jít fyziku v sextě. Vy neuniknete. Prosím, nechceme uniknout, ale už je 11. No. Co mám od 11? Máte kvarta. Ale to je kvarta. Na 6. Je to mě vyhadu pro něho. Ani se nehnívuje. Já jste přidat. Sexta. Potřebujeme vždycky ne? Sednout. Tak, pochybím. Kopčil. Píšu. Kopčil. Pane profesore, omluvte mě, ale něco s tou zkrátku práně. Dnes povíme něco o vzniku elektřiny. Prosím, pozor, hlášení školního rozhlasu. Pozicí se koná koncert známé krumlovské folkové skupiny a naše škola slíbila pomoc i prodej vstupenek. Proto, kdo chce vidět švédskou trojku, jde po vyučování do ředitelů. Jsme to zase dneska stíhli. Vážení, učte se, nebo budou podat hlavy. Mrtvoly ležely, ale tvrdý i maturant, tvrdý i mrtvoly ležely, je to normální? Promiňte, kolegyně, ale mrtvoly jsou rodu ženského a mimo to bytosti neživotné, takže to je správně. Ale co pak neznáte Tučka, ten to napsal schválně dobře, aby mě vytočil. No, maturant je rád. Já to znám, máte pravdu, je to pěkný ptáček. Včera kapal do dveří přírodopisného kabinetu a volal se za mne otevří se. To snad není ani normální. Dobrý den, pane, dobrý den. Paní kolegyně, jestli nám tu šikana, tak to nějak vyřešte. A vy, paní kolegyně, na slovíčko. Nepamatujete si náhodou, jakou knihu jste půjčila tomu chlapci Němcovi? Jistě, přes svatého Vladimíra, od kanálu Mička Borovské. Víte, abyste mi rozuměla, byl za mnou pan radní Němec, zdálo se mu to pro chlapce poněkud obhroudlé, přisprostlé. No, to se mě teda vůbec nezdá, protože Karel Havlíček Borovský je za prvé genius, napsal Krále Lávru, dále napsal Tyrolské elegie, byl vynikající novinář, kritizoval Rusko, a to tam Putin ještě ani nebyl, jo, a dokonce se po něj jmenuje základní škola, víte kde? Chicago, škola Karla Havlíčka Borovského, no. No, dobrá. No. A opravdu je tak slabý z té češtiny? No podívejte se, on se naučí něco z paměti, vypadne mu slovíčko a nic. Ale on nemůže být tak slabý z té češtiny. No, tak píšeme také slohové práce, ale to se nedá číst. Ale on nemůže být tak slabý, že ne, paní kolegyně? No tak, když mu dám tu dostatečnou, tak by to mohlo odpovídat jeho schopnostem. Paní kolegyně. Já na vás nechci vyvíjet nátlak. Chraň Bůh sednout. Ale on není tak slabý se češtiny, rozumíme si. Už jsem to pochopila. No, vidíte. Tak, maturátky. Dnes budeme zkoušet maturitní témata. Měli jste na to celý týden, tak předpokládám, že budete dokonale připraveni. A tady bude Němec. No Němec. A nežví. Nežvíkej, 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 já se tak přeřeknu ještě kvůli tobě. Posledně jsem četl asi z Molíčka. Tak mám to rozpět, to dost jednoduchá četba, ne? No? Ještě Sněhurku. No tak vidím lidová slovesnost, vás očarovala, vám to
nevím, jestli je to přesně oficiální verze. Nastudoval jsem to na internetu. Takže, královi a královně se narodila dcera Sněhurka. Král si potom ještě dlouho královnu dobíral, protože věděl, že Sněhurka není jeho. Sněhurka nebyla zpočátku moc hezká, vypadala tak trochu jako takový malý krokodýl, ale časem zkrásnila, takže jednoho dne vešla královna do komnaty a zeptala se svého kouzelného zrcadla. Zrcadlo, pověz mi, kdo je v našem království nejkrásnější? A zrcadlo odpovědělo, tvoje dcera Sněhurka, ty drždičko. Královna se rozmítila, zavolala sluhu a říkala, sluho, odvedeš Sněhurku do hlubokého lesa a tam jí usekneš hlavu. Za odměnu dostaneš diplom. Sluha skutečně odvedla Sněhurku do hlubokého lesa, ale tam jí tu hlavinku neusekl. Nějak se mu jí střelilo, byl to dobrák, nebo se netrefil, spíš zkrátka, aby se netrefil, že Sněhurka zůstala naživu. Sněhurka bloudila lesem, až zabloudila k takové malininkaté chaloupce. Vešla dovnitř, vyvětrala to. Trpaslíci byli malí, ale sedm jich bylo, nebudu to rozvádět, raději to nějak obratně přejít. No, zkrátka, Sněhurka tam vyvětrala, takže trpaslíci nemohli v noci trefit do chaloupky, když se vraceli z práce. Sněhurka se v chaloupce usadila. Královně se brzy doneslo, že je Sněhurka naživu a tak se proměnila na čarodějnici. To bylo jediné, co uměla, jinak to byl úplnej lempl. A na čarodějnici se uměla promít, na to ji užil. A tak se vydala hledat Sněhurku. A tak procházela ten les, vítr si pohrával s bujnými kadeřemi na jejich svalnatých lítkách. Sněhurka byla zrovna sama doma. Dělala nějaké domácí práce, myslím, že zrovna vyvážela šmudlovy trenýrky, právě, když v tom někdo zaklepal na dveře. Sněhurka otevřela a před dveřmi stála čarodejnice. Říkala, Sněhurko, kup si to jablíčko, není vůbec otrávené. Třeba na to nevypadalo, bylo takový bledě modrý. Pánoslepá Sněhurka si ho koupila. Sotva si jednou hryzla, pláklo to s ní vodra. Když přišli trpaslíci z práce, nejedala Sněhurka u známek života. A tak jí dali za stadulu do takové skleněné rakve, tu tam na ní měl už připraveno. Naštěstí šel za nedlouho okolo krásný pryč. A na koni. Když přišel pes do dole, utíkal za tu stodolu. A i přes to skleněné víko poznal, že tam leží neznámá dívka, která je krásná v obličeji i po těle a že má dobrou povahu. A tak se rozhodl, že si ji obživí. A tak to víko odklopil, na Sněhurku se přinahnul a taky nějak políbil, nebo políznul. Zkrátka výsledek byl, že Sněhurka byla znova naživu. Oba mladí lidé z toho měli ohromnou radost, zvlášť Sněhurka už moc nepočítala. Princ odvedl Sněhurku do svého království, trpaslíky vzali samozřejmě sebou, pak je v městě prodali do zoo, že jo, takže byla dobrá pro začátek. Trpaslíkům se v zoo moc líbilo, než zjistili, že jich koupili na maso pro hrochy. Nebojte se mě, nebojte.
třesk. A ten chtěl uslyšet velký třesk. Řekli mu, nemějte obavy. Mají zlého motykou do hlavy. Já jsem tam bydlela a tady to jsem tam v životě neslyšela. To snad není pravda. Bude, pojďte mě spravit náladu, pojďte chlapče mu. No. Kobra a bobr. Dá se kobra, bobra, máš se dobře, bobře. Dobře, dobře, kobro, dobře. Dobrá, říká kobra. Paní učitelka je dobrá. Ten poslední verš, ten byl opravdu pěkný, ale jinak, studenti, tak mně přijde, že čas se naplnil. Čas se naplnil. Já už ty bláboli nebudu poslouchat, já tady na tomto ústavu končím a já jdu do důchodu. Pomalu, teď se vrátíš, půjdeš okolo mě a pozdravíš mě tak, jako by pozdravil tvůj tatínek, když se setká se svými starými známými. Prosím. Nazdar, sviňáku! Tohle jsem poupleš a tu hlavně mě. Poslíš, že nechci v občovníku jedet. Legitimaci máte? Poslední dobou mi se vezou sama podívat na individuál. Nedovolte. A paní inspektorko, dobrý den, moc jsme se na vás těšili, škola je zaměstná. Já vám tu školu radši ukážu. Přísně potrestal. A víte, co mi na to řekl pan profesor? Že už ten globus
tak dostali z odchodu. Stokrát jsem tomu učiteli říkal, aby nenakupoval u Vietnamců. Dobrá, ale raději bych vás zavěděl na zkoušku našich mladých divadelníků. Na Twitchu i Romea a Julii. Vidím, že zrovna jdou. Co to máte na sobě? Připravil jsem paní inspektorku na Romea a Julii. Teď jo, jsme to pojeli trochu současně, to hrajeme po 60 letech. No, tak to zkuste. Mérdy jsou němé, prahnou po modlení. Tak si skoč do kostela. Já půjdu na Slávii, dneska hrajem s Ostravou. No moment, to je Shakespeare, to, co hrajete. A to je přece ve verších. Tak aspoň tohle zkuste zachovat. Teď znovu a ve verších. Půjdu dneska na Slávii. Máme dneska Ostravu. Mezi diváky se skry. Čekám totiž poprav. Mérdy jsou němé. Prahnou po modlení. Verše! Já vím. Dneska si udělám k obědu kotlety. Dostala jsem je od tety. Po obědě bych si dal pivo. Asi zajdu do hospody. A tam je aspoň život. A co kdyby se mnou zůstala doma dnes? Neplatni, tady chci pes. Ty se stejně budeš dívat na ulici. Už vím, udělám radši brokolici. Zas? Dlouho nebyli utopenci. Brokolice jde na potenci. A musíš pořád číst ty noviny, potom máš v hlavě samý kraviny. Co mám podle tebe dělat? Doma se nic neděje. Tak budeš pověsit prádlo, trocha pohybu ti prospěje. Pracovat mě nebere. Tvůj nezájem, jak nevíte. V Africe zavřeli krejčíře. Vypadám jak? No, prase. A taky polila se zase. Proč tak hustý krměme? Tě mám na krku už tolik let. Mám hlad. Dřív jsem bývala, má láska, můza, víla. No a co z toho zbylo? Celebrityna, dvě brady, 84 kila. Romeo, vždyť jsem to já, tvá Julie. No ale stala se z tebe pěkná furie. No. Já myslím, že jako ukázka mi stačí. Buďte paní inspektorko, dáme si svačinku. A pak vás zavedu na profesorský divadelní spolek. Jeme, kde máš přezuvky? To jsou přezuvky. Sunej to a nedělej si ze mě prdel! Zajíci, pozor.
Nikdo není posraný. A potká je když vás, ta je celá, ta je celá. Takže páně, dobře to začíná. Běžej dva zajíci, jeden je posraný. A druhý nic, jo, plážu, plážu. Dva zajíci, jeden posraný, druhý není a potkají jí bličku. A ta je celá, celá úplně ze strany. A potkají Jelena. Mám byl posraný. Nebo to je váš tip, já ho nemůžu napojit. Dáši znova. Běží dva jelení. Běží dva jelení. Jeden posraný, že? Druhý nic. Běží dva jelení a potkají jezevce. Jezevec celý ze sraný. Jelení, poslyšte. Řekla vtip. Běží dva kanci. Zatím není nikdo posraný. Taky jsem o tom slyšela, pane ředitele. Právě to tady zjišťujeme, ale nemůžeme ho nějak objevit. Šikanově třeba zatočit. Ano, zatočím. To musí být nějaký pěkný rošák, než po něm do policie. No, víte, ono jich jen rovně je víc, ale to my zatím nevíme. Jsme na začátku vyšetřování. Jo, ono jich je víc. Šikanově, přihlaste se, prosím vás. Šikana se dobrovolně nepřihlásí. Šikana je vždycky na někoho. Šikano, jestli si na někom tak slez. A nezdržuj mě ani tady pana policejního orgána. Víte, ona ta zločinnost začíná už někdy na školách. A proto ji musíme zlikvidovat hnedka v zárodku. V zárodku jste říkal, ale my se o interrupci máme bavit až v příští hodině. Dneska jsme měli probrat anatomii lidského těla, ale to nestihneme. Dneska tak akorát můžeme probrat Láčkovce. Láčkovce? Asi nějaká romská rodina, co? Mezi nima já bych šikanu nehledal, když oni se stávají obětí. Ale jestli se mezi nima najde nějaký odvážlivec, který označí viníka, no tak prosím, Láčkovci, hlaste se. Ale vy mi nerozumíte, Láčkovec to je mnohobuněčný živočík, který se rozmnožuje pohlavně i nepohlavně. To rozmnožujou se hlavně hodně. Ale to je v pořádku. Te Láčkovici to jsou... Jak bych vám to vysvětlila? Podívejte se, nic mi nevysvětlujte. Pošlete mi všechny Láčkovce na chodbu. Já si je tam vzpomínám. Ale já vám nechci narušovat vaše vyšetřovací metody, ale já vám je nemůžu poslat na chodbu. Láčkovci, to nejsou žádní Romové. Chápete to, ne? A vy se tady přeci kvůli úplně jiným problémům. Náš problém je přeci šikana. Ale šikana se musí napřed odhalit. Odhalit? Takže je to exhibicionista. Podívejte se, paní profesorko, vy jste možná dobrá na biologii, ale o životě nevíte vůbec nic. Šikana je neduch. Neduch. Tady to spíš bude duch. Je tady a nehlásí se. Tak jinak. Zavaž mi tu tkaničku, bo. Já velice ráda vám to zavažu. Ale ne. Vy musíte nám se podporovat.
Ale proč bych vám to nezavázala? Kličky mi nedělají žádnou velkou starost. Pro Krista pána, vy napřed musíte odporovat, abych já mohl přitvrdit. Aha, to jsou ti vaši nové vyšetřovací metody. Přitvrdit jste říkal. Zavaž si to sám, jestli se dokážeš pohnout přes to svoje pankero. Zavaž mi tu tkaničku, bo jsi moje služka. Pletni si a prostě, aby si mi tu tkaničku mohla zavázat. Ale počkejte, to já vás radši naučím. Kopčile, vole, vstávek! Ach mě, vzal v noci, ty vole! Jsem byl na kachně! Hele, a všem si, že jsi božralej? Ty máš hlas, ty vole, mám z té lopité. No to se jak prvárez, ty vole. Tak co? Dáme nějakou afterparty? No, nevypadáš, že bys toho byl úplně schopnej, ty vole. Hele, víš co? Aha. Půjdem tam, kam jdou všichni klapy, když jsou naše, jo? Půjdem na záhod. Na záchodě? Tam je to samé australopité. A všichni si lejou vodu na obličej. Asi si myslej, že jim to pomůže. Že už potom jako nebudou našrot. No, oni spolu dokonce i komunikujou. Ten jeden se jako takhle opírá o to umyvadlo a... Ten druhý mu odpovídá. Ne, já jsem tady jednou takhle jako... trošku australopitek. A přišel jsem na záchod. A tam byl takovej bordel, že jsem to tam celý uklidil. No ale, když jsem šel zpátky, tak jsem si všiml v cedule, zanechte toto místo ve stavu, jaké bylo před vaším příchodem. Kámo, to si nedovedeš představit, co to bylo za pušku, dát to zase všechno zpátky. No ale zase jako... Jindy jsem byl fakt jako hodně velký australopitek. Přišel jsem domů a úplně s ním to popletl, jo. Jsem takhle vytáhl klíče od auta, strčil do zámku od dveří, otočil a přísahám... ten barák nastartoval. Hůra v baráke na dálnici. Ne, v opilosti se nemá. Ale ten zákon je špatně udělaný. Oni by měli prostě přidat jednu zkoušku. Zkoušku z jízdy na šrot. Normálně by vyhradili jednoho člověka, co měl na starosti australopitéky.
Takže ho bych přivítal, dobrý večer, jak se máte, já vás dneska budu mít na starosti, jděte se tam nebožrat, pak si to dne ke zkoušce. Když jsi pořádně zvlákal, udělal bys zkoušku, dostal bys papíry a pak bys se hezky vozil při sobě. Někdy večer by tě pak zastavil Fráňa. Dobrý večer, pane řidiči. Řídíte v podnapilém stavu. A ty jenom... Ani mi nemluvte. Ale pozor. Jsem profesionál. Když odcházíš z diskotéky, tak ti jako kamarádi vždycky radí, jo? Ale vždycky ti radí ti, jsou mnohem víc ožraní než ty. Takže třeba... Jej! Zavolej si taxíka! Nebo... Musíš se mi zvracet! Zvracej se! Tak si tam staš prst. A ne, to bolí, to svojí. Největší problém, když jsi autoritér, není řídit, jo, to je v pohodě. Mnohem těžší je přijít domů a nebejt přitom slyšet. Zvlášť, když Australopithec je jediná živá bytost, co dokáže mluvit s neživýma objektama. Pak, on přijde z diskotéky, nemůže najít svoje auto, tak zařve. Feldo! Kde seš? Nechtěj blbosti! Pojď sem! Třeba jí dojde k tomu autu, dáme klíče, samozřejmě se netrefí do zámky, jo? Tak zařve. Nech to už! Toho dneska bylo dost. A dojde domů, otevře dveře do bytu, zakopne v obotu, že jo, a udělá... Pšššš. Na oku. No ale potom se musí dostat do pokoje a nevzbudit svoji vlastní matku. No to Australopithec najednou umí výborně dělat kosmonauta. Úplně vždycky. No ale teď se nějak musí dostat do pokoje, aniž by zbudil tu matku, jo. On si naivně myslí, že matka spí. Nespí. Matka nikdy nespí, kdyby se tvařit. Je jak televize. Vypneš ji a ona pořád běží ve stand-by režimu. Odevřeš dveře a matka. Musíš nějak uklidnit situaci, že jo? Řekneš něco, co by jako naznačilo, že už to strašně bolí, co se vrátil domů. Řekneš třeba, já už dneska tak dlouho nemůžu usnout. Matka se naštve, jde si lehnout. Jenže, matka si lehne a spí. Ty si lehneš? A barák se začne otáčet. No je to pořádný kolotoč, žádnej čajíček. No ale aby toho nebylo málo, tak ještě dostaneš hlad, jo? No, a už ten opět ty máš sakra hlad. Takže tvůj mozek se nedokáže dohrabat činu. Vždycky jenom přijdeš, odevřeš ledničku a stuhneš. No, jsou jako i borci, takže to takhle jako nemají, jo? Třeba takovej šampon. On toho vypil 4x víc než ty, ale nic mu není. On přijde domů a říká si,
Ty jo, dneska jsem se docela napil. Vypadá to, že jsem se kapánek líznul. A já když jsem líznutý, vždycky mi trošičku vyhládne. Co takhle udělat si sezónní salát? Jestli pak máme polníček. Ty jsi pořád před lednicí. A on, polníček máme, výborně, ještě co by to chtěl? Jo, ty mi já by to chtěl. Ne, jednou bych fakt chtěl být jako on. Bezchybný a bez problémů, ale to bude, až budu mět lyžovat normálně a ne v pluhu. Až budu mět plavat znak a neohlížet se dozadu. Až budu mít čamponácký svaly, až budu mít sebedůvěru, až budu mít všechny hlupy učesaný, až budu... Když jsem se rozhodl založit profesorský divadelní spolek, uvidíte to nadšení, ten zápal. Kde jsou ostatní? Hned jak jim skončí dozor, budu jako na koni, posaďte se zatím. Paní kolegyně, kdybych věděl, jakou máme ve spolku kázeň, nikdy bych sem paní inspektorku nepřivedl. Víte, pane řediteli, paní Tesařovi, co hraje tu mal, asi přijela maminka nebo tchyně nebo tak nějak. A pan Ekl se asi zakecal ve čtvrté a... No, to je sice pěkné, ale máme za dva týdny premiéru, máme teprve třetí zkoušku. A kdyby měli osobní věci stranou, Helgot, kdybychom tak mohli začít alespoň něco zkoušet. Víte, pane řediteli, já bych zatím mohla udělat tu mal. Víte, ona má na začátku takovej maliličkej monoločíček. To já vím. A víš, že byste jako... A tak nakonec, proč ne, že? To já velice ráda, pane řediteli. No. Vemte si text. Ne, to já nepotřebuju. Já jsem to slyšela na těch zkouškách, tak já to umím. Z paměti. No, dobrá. Tak se podívejte, mám. Na začátku bude gong. Ona stojí ve štichu, skoro jako na raketa. Můj bože, zdá se, že už svítá. A on stále nejde. Víte, nedělejte to tou ručičkou, ono svítání není většinou slyšet. Můj bože, zdá se, že už svítá. Ale klidně to tou ručkou dělejte, vy to stejně hrát nebudete. Pane, teďka dělat nebudu. No. Můj bože, zdá se, že už svítá. A on stále nejde. Že by se zřítil s koněm do rokle? Co to? Nezavezal písek na zahradní cestě. Ale teď by se tou ručičkou mohla k tomu uchu, jo? Teď... Já to tam... A já to neviděl, to je dobrý. Nezavezal písek na zahradní cestě? Ano, jistě. Slyším, jak skřípou dveře v hale. Zase je správce nenamazal. Kroky na schodech. O bože, kéž je to on. A nikoli strýc Eduard. Dobře, a teď zprava vstoupí rozdýkněný Jimmy. To je pan McLeod, ten tady není, ale to já taky měl Jimmy. Draha! A zkupej se v limuse. Kůň mi padl vysílením a autobus měl 2 hodiny spoždění. Bál jsem se, že na mě nečekáš. Jak jsi krásná. Nebyl tu strýc Eduard. Zatím ne. Mám však světu, že přijede radním vlakem. Můj milý. Co s námi bude? Dal si rychle nejnutnější věci. Ano, ne. A teď je ke skříní tam. Tetle a rychle palí prádlo, jo? Podprsenky, kalhotky a tyhle ty věci a Jimmy nešikovně pomáhá. Jimmy pomáhá, nešikovně šicí stroj. Šicí stroj zde raději nechám, ale bude se mi po něm stýskat. Jimmy, a zlato, až najdu zlato, koupím ti jiný. Tak, a teď se ovšem rozletí dveře a na prahu stříc Eduard velice rozlezlený. Tak jumi, tak jumi. Nevidím, co šla jsem čas. Ne, holubičko, mě neunikneš. A vy, vykoukejte, zmizete, parodníku. Ale strýčku, že bys nevěřil kleretám. Řekněte si. Jo. Malci kleká, Jimmy, ta si pistoli, jako. A ve skutečně, že jo. Ach, Jimmy, nezabíjej strýčka. Mi se byla malá, tak mi nedává na zmrzlinu.
dveře. Dále. Už jsem řekla, dále. To může být dvakrát. A to by rozespala panská, ale to taky není, co? Nej, to si prosím já, to můžeme klidně potřebovat. Rozespalé, no, text, no, šup. Text? Co je vám? Co je vám? Já jsem zapomněla. Ale tohle je vrchol. To se na mě nezlobí. Ale když někdo nepřijde na zkoušku, prosím, to se může stát, já mám pochopení. Ale když se někdo nenaučí jednu blbou, jednu za mě. Thank you.
jste byli kvarta. Dnes si povíme něco o vzniku elektřiny. Ostatně, jak víte, je to mé oblíbené téma. Zde uvedu jednoduchý příklad, který si jistě všichni pamatujete ze školních lavic. Že. Neboli to vatič a liští ohon, neboli post. Že. Tyto dva předměty jsou vzájemně proti statické rovnováze. Že. Tedy myslím, pokud jde o jejich osmou elektronovou valenční sféru. Vykonáme tedy přecí pohyb, vykonáme po elektrové tyči, narušíme jejich rovnováhu. A elektron nám plynulým pohybem, plynulým tokem přechází z liště ohonu na plynulovou tyč. Elektronová tyč se nabije záporně, liště ohon vadí. Zde je prosím zajímavý šinoucí znamenkové konvence. Ačkoliv evidentní napětek záporný čas. Takže vy tvrdíte, že elektřina vzniká, pokud jsme nějakou evolutovou záležitost vyšším koncem. No tak v podstatě se to tak dá říct. Takže já, když jsem mám domácnosti, zapnu počítač. No jistě, nebo nějaký spotřebič, já vám rozumím. A ne spotřebič, počítač. No jistě. Nebo nějaký spotřebič. No jistě. Musí někdo někde začít, než tyč. Evidentně zapojen do sítě. Jsem sorry. Nevím teda jak vy, ale mě teda počítač disketky strkáme do zásuvky. No, sítě snad ani nemáme, tak možná na ryby. Pojď se mohu, že to pohybáš? O sítí. Jo, do sítě, že jsem řekl, to vás zmátlo. To se musím zasmát. Počítač je samozřejmě zapojen do zásuvky, jenomže ta zásuvka je v jistém smyslu napájená proudem z elektrárny. No, ale to jde. A že v těch elektrárnách, jak vy tady vysvětlujete, vzniká ten proud tím, že všichni jsou nějakýma lištími ohonami nějaké tyče. No, musí velké chladby na to všichni do pytlu. No, to bude určitě nějak zorganizovaný ten odpět. Protože ta spotřeba liščích ohonů je fantastická. Já jsem viděl takovou elektrárnu v Tušimicích, tam mají takový vysokánský komíny, to předně budou ty dlouhý tyče, nebo litový. No a ráno každý zaměstnanec asi pak na vrásnici vyfasuje liščí ohon a musí každý začít leštit, až se komín kouří. Zasudám se taky kouřit. Dějte se, pánové. Já jsem ani na vteřinu, na tom bazírovi ani na vteřinu nehovořil o vzniku elektřiny. Já jsem to pouze uváděl, ještě jednou upozorní, uváděl, jeden z možných způsobů vzniku elektřiny je tření. Tření. No jistě. No, tomu bych možná i věřil. Jsem od ní skákal do rybníka, dostal jsem takovou pecku do hlavy, se asi ryby třel. Ještě se střel hlavou. Vidíte se, pán. Mám pokus, který jsem zde slovně, neboli verbálně demonstroval o ebonitové tyči a liští v ohonu nic neříká, tak já ten liští v ohon někde seženu. 3, 2, 1. Počkej, máš whisky!
To jsou ti nejlepší lyžaři. Ty klasa, ti mají úroveň, ti přijdou a udělají tak co ty, lyžbačka? Jako taky udělat klak, jo? Jenže tvoje lyže udělal plak! No ale potom je potřeba nachystat se do pozice amatéra, jo? Pozice pluh. Výhoda téhle pozice je, že vůbec nejpadáš jako blbec. Takže stojíš tam, říkáš si, poprvé v životě budeš lyžovat, tvoje srdce bije, a najednou se objeví lyžař, který tě celostátně poníží. Něco jako... Tvoje přítelkyně udělá jenom... Ježíši! Ten umí tak strašně dobře lyžovat! Víš, o kterém borcu mluvím, ne? To jsou takový ti šampóni. Tady takhle vyšampónovaní. Oni mají na očích brejle. Kdyby ty jsi s ty brejle seděl, tak vypadáš jako moucha. On je v nich frajer, jemu ty brejle pasujou. Takže stojíš tam, zkoušíš lyžovat, jenže máš plný ruce hulek. Tebe jsou jako lidi, jo. Ty nevíš, jak jim uhnout. Ty děláš něco jako PACHA! No, jedeš dolů, hnedka zase musíš nahoru. Musíš jet pomou, znáš pomou? To je taková ta věc, na tebe nikdy není řada. Proč? Nevím, ten Boris nechce. Ne, tato není pro tebe. Proč? Teď je volná. Není, já o tom rozhodu. Takže jakmile ti řekne, nesmíš ti nechat ujet. Teď! No jedeš nahoru, a ta cesta je strašně hrbolatá. Ty si říkáš, nesmím spadnout. A spadneš. A tady máš takový reflex. Lidský, to je jasný, ale velmi divný. Mohl bych se spíru stoupnout bokem, že jo, počkat na další, ale ne, ty ležíš na zemi, držíš se pořád v jedině. Ne, to je moje pomoc, jsem ti rezervoval. Takže vyšlapit nahoru, pít jedna lyže, máš jedno rukavici, kepice ti sahá až sem, bunda u krku svírá, obočí máš zamrzlý, z nosu ti teče. Tomu šamponovi z nosu neteče. Šamponu to teče asi nahoru do nosu nebo co? Říkám, dobrý, komu necháme homo, pojedeme sedačkou lanovkou. Znáš takovou lanovku? A ten borec od ty lanovky ti říká, oje, sednout, stopnout. Nevěděl jsem, co mám dělat. Jsem dělal něco jako... Najednou mě to čaplo a už jsme odjížděli nahoru. Že najednou to zastavilo. Prej je to úplně normální. Ty jako amatér se díváš dolů a máš černý myšlenky. Říkáš si, co když mi ta lyže spadne? Jak se k ní pak dostanu? Už jsem z toho fakt nemohl. Jsem se díval dolů na svojí přítelkyni. Protože mám přítelkyni. Jenom akademie, jo, stejně. Prostě vrátil se dolů a říkám, miláčku, pojďme, přestaneme na chvíli lyžovat, aspoň na 2 sekundy, zajdeme si do Vyskohorské restaurace. Ne, restaurace je úplně všechny ostatní, akorát tam Coca-Cola stojí 19 euro. Jako věřně, než si koupíš jednu takovou kulu, tak děláš, když jsi skupoval byt, jo? Voláš kámošům a seš jistej, mám do toho jít, můžu to pak vrátit. Takhle jsem si ji koupil. Říkám, přítelkyni, vyfotně s ní aspoň.
19 euro za kolu. To je jako nezačne žetka pít. To je s ním ještě pěkně procházet po restauraci. Co třeba ji napiješ? 1 euro. Dáš třeba i napít přítelkyni? Miláčku, teď kape 50 centů. Ty se díval po té restauraci a nějaký tam týpek dokonce jedl sandwich, jo? Říkal jsem si, co to je za vejtahu? A ten týpek byl šampon. Už někdy viděli z šampona sandwich? Jemu z něj ta zatracená majonéza neteče. Rajčata jsou pořád vodorovně, žádný problém. Zatímco ty do toho kousneš, když celá to ti vyjede takhle. Majonézu máš úplně všude. Tvoje rajče, jako by si chtěl každou chvíli podívat ven a zjistit, čau, kým tu jde? Mezi zubama list salátu. On má mezi zubama autorotační systém nebo co? Jednou budu jako on. Bezchybné a bez problémů. Až budu mět lyžovat normálně a ne v pluhu. Až budu mět plavat nač a nebudu lyžet se dozadu. Až budu mít šamponácký svaly. Až budu mít sebedůvěru. Až budu mít černý chlupy učesaný. Až budu... To je nápad, to je nápad. Já teda neznám tuhletu
verzi, ale musím uvést na začátek, že Maďar nezná jméno Matilda. Ale kdybychom se vžili do člověka, do role člověka, vžili Maďara, který se slyšet jméno Matilda, bude to znít asi takto. Matilda. Ne, protejněte to jenom trošku, to je tak krásný jazyk, ta maďarština. Matildej. Takhle, grafici, je to takhle. Matildej. A tam je ten ocásek, jo, ten bych tam chtěl právě slyšet, ten tam uvásen. Já mám poradím takovou speciální věc, kterou jsem si jako malý cvičil před zrcadlem, když jsem se učil maďarskou výslovu. Takhle si pěkně hýl ty mobíla, musíte říct způsobit. A je jo. Matildej. Matildej. Tak, teď už si držte musa. Poslední student, jo, takže navrhuji, abyste teda řekli 3-4 a půjdeme na to, jo. Takže 3-4 a všichni. Matildej. Proč jak to děláš, to? No, ty. Super, ještě jedno, až to není jak jenom dřív, prostě. Ten vršek jako slabý, jo? Nevadí. Tak. Já se zvykám na hrát, vy můžete překládat, jo? Nemám. Ty vole, to byly právě právě znamenali. A ty nož, ty vole, ty vole. Hrajte to pomalu. Já to zkusím znova a pomalinku. Já si to nadhádím. Tak zpívejte, člověče. Dáme druhou smotu. Na šumavský louce pod Šumava škopor. Dáme si tenkrát znám malý dalí. No to jsem si mohla
Šlajs. Počkej, já ti dám šampónek. Mě bolí. No, co vás bolí?
No, mně se dělá... No, co se vám dělá? Já nevím. Když ani nevím, co mu je. Tak mu vyberu trénění sama. Pozor, když je raněný v šoku, neumí si stanovit přesný diagnózu. A vidíte. No a vy počte, jste v šoku a jestli ne, tak vás do něj brzo dostanu. Abyste věděl, máte úplně běžné zranění, trojnásobnou zlomeninu lítkové prstí, navíc ještě komplikovanou zlomutí palcem. No tak... co pak zase odlehleme se na hlubokém místě? Co vám schází, dobrý muži? Co vám schází? Dobrý den, dobrý muži. No, jdu si takhle po ohlodaném lese a nic. Jaký nic? No, nic nečekám, že jo? A z ničehož nic na třikrát ukopnutá líková kost. Nejsme v sadu, jsme v lese. Na třikrát lítková. A k tomu kopnutý palec. No, to už se mě dlouho nestalo. Taková smůla, že? Pořešte mě, prosím, děkuji pěkně. Vám řeknu, to je teda pěkný neštěstí, ale tak třeba se vám to zahojí. Thank you.
Víte, on se ve všem zlepšil, dokonce i v matematice. Ono učí ten takovej ten malej, prostě tvrdej. Marek se jmenuje. Chtěl mu dát ten plus. Nepovídejte. Víte, on ten syn je takovej pomalej, nerozhodnej, na řemeslo se nehodí, kdyby aspoň tím učitelem byl. Ty fyzice, šlo by to? No, uvidíme, co se s tím dá dělat. Uvidíme. Děkuji. A, pane Kopčile, dobrý den. Dobrý den, pane. Posadí se, prosím. Jsem velice rád, že jste přišel. Je mi jasné, že jste vytížený muž. Obávám se však, že tato věc nesnese odkladu a nehodí se být probírána po telefonu. Ne, samozřejmě, pane řediteli, jak má svým problémy, hned je musíme řešit zárodku. Hrozně rád jsem přišel. No, popravdě, chování našeho syna nesplňuje naše očekávání. No boha, a to říká, že je všechno v pořádku. Zdá se, že se vůbec nezajímá o školní dění. Odmítá se účastník lyžařského kurzu, stále má tisíce výmluv. No tedy. Popravdě řečeno, pane Kopčile, kdyby jednou mrtvý, nechal bych ho vyloučit. Dobře. Ano, vyloučit. Kdybych vyloučil, že váš syn je po smrti, už by byl dávno prý. On je mrtvý. Ano, leží nahoře na oči, první tuhý jako prkno. A jasně zelený. Obávám se, že to je jeho typický přístup v poslední době. Víte, ten chlapec nemá nejmenší smysl pro sebe kázeň. Jednu chvíli tu poletuje jako papírový drak a hned na to je zcela nehybný. A začíná páchnout. A jak zemřel? Je to důležité? No jedna, každý se mě ptá. No, všechno to nějak souvisí s knihovnou. Víte, v poslední době jsme měli takový problém v knihovně, kdy chlapci si půjčovali knihy bez zaplacení půjčovného. Váš syn byl chycen a já jsem vykonal výpras, během něj zemřel. Ale jestli rád slyšíte, že viník byl dopaden, exemplární potrestán, takže si myslím, že již nebudeme mít žádný kázeňský problém v knihovně. Víte, naše knihovna... Pro boha! Vy jste mýho syna mlátil k smrti? Na mnou už to tak vypadá. Jak se to stalo? No, chlapci se zřejmě klížili do knihovny a... Ano, já myslím, během toho výprasku. Jo, tohle. No, jednu chvíli byl sehnutý a hned na to ležel. Na zemi. Mrtvý. Mrtvolný. Pane Kopčile, vaše morbidní zaujetí smrti vašeho syna zadává to někdo nešťastný. Já tady hovořím o jeho přístupu. A opravdě řečeno, vidím, opět to má. Víte, já jsem ho nestihl ještě k smrti umlátit. No, to mi bylo jasné hned první den, co jsem nastoupil. Už tehdy jsem si říkal, jestli by z něj nebyl úplně jiný chlapec, kdyby na něm bylo vykonáno pár osnových výprasků již dříve. Jste normální? Jsem steklý. A kvůli jeho pohřbu jste musel zrušit odpolední vyučování. Bože, tak vy jste mě umlátil syna a teď litujete ty dětičky, že nemají odpolední vyučování? Je to absurdní. To tedy je. Tedy alespoň by bylo, kdyby to byla pravda. Rozumím. Žertoval jsem, pane Kopčile. Odpuste mi, to je můj neobvyklý akademický smysl pro humor. Dával jsem vás za nos. Díky Bohu. Nikdy bych nezrušil odpolední výuku kvůli pohřbu toho malého srdce. Ha ha ha.